Pod vlivem norské kauzy přehodnocují někteří poslanci potřebnost profesionální pěstounské péče. Vrátí se malé děti do ústavů? Opravdu je pěstounství výnosný biznis, jak naznačují politici? A proč najednou změnili názor ti, kteří patří k politickým stranám, jež přechodnou pěstounskou péči v Česku zakotvili? V diskusním duelu se utkají poslankyně TOP 09 Jitka Chalánková. Dobrý den. Dobrý den. A ředitelka střediska náhradní rodinné péče Věduna Bubleová. Dobrý den. Paní poslankyně, co vám tak najednou začalo vadit na profesionální pěstounské péči, že jste přednesla návrh na její zrušení? Na sociální určitě to není náhodou, že by mi něco vadilo. Upozorňovala jsem na problémy, které mohou nastat již při projednávání toho zákona v poslanecké sněmovně před 3 lety. Tehdy jsem sluchu nějak nedostala v poslanecké sněmovně, přestože jsem varovala o úskalích, která mohou nastat. Mně především vadil způsob protlačení celého toho zákona, protože tehdy nebylo dosaženo takové, řekla bych, celospolečenské shody. Paní poslankyně, ale nepletu jste, že jste členkou TOP 09, ano, tedy strany, pravdu, která profesionální pěstounskou péči v zemi před 2 lety pomáhala prosadit. Máte pravdu, byla jsem určitě úplně osamělá a v podstatě při posledním hlasování jsem požádala celou poslaneckou sněmovnu o přestávku na jednání, abych vysvětlila, co mi vadí, abych upozornila klub, že mohou nastat úskalí a nebezpečí a že takže vaše strana udělala chybu. Já bych řekla asi tak, že možná nedocenila nebezpečí, které hrozilo, protože vypadalo velmi, velmi iluzorně, protože pokud jsem já vysvětlovala, kam došla profesionální pěstounská péče, zejména ta na přechodnou dobu v zemích severských, a tehdy ty případy se začaly objevovat, tak nebylo to bráno jako systémové selhání. Já dnes jsem přesvědčena, že se jedná o systémové selhání a že bychom se měli vrátit k celospolečenské debatě a bavit se o tom, jaké nebezpečí hrozí, když třeba těch dětí potom pro ty pěstouny je nedostatek, ale ty pěstounské rodiny na přechodnou dobu již jsou zavedeny, jsou prostě zorganizovány a mají možnost přijímat ty děti na přechodnou dobu pěstounskou, ale těch dětí například v Norsku je nedostatečný počet. Tak potom vlastně dochází k tomu, že úřady mohou stanovovat určitá kritéria jednak pro nábor pěstounů, ale jednak také pro to, co jim vadí například v péči rodičů, aby ty děti mohly do těch pěstounských rodin dostávat. Zní to velmi, velmi neskutečně, ale přesto je to způsob péče o děti, který v našem středoevropském prostoru nebyl historicky tradiční. To byl ten důvod, proč jsme se tak neúplně zhodli. A zejména byl problém v tom, já jsem se zúčastnila všech seminářů, všech konferencí, které v té době probíhaly. A ten způsob komunikace byl poměrně nešťastný i ze strany propagátora pana doktora Macely. Možná to nebyl jeho úmysl, možná to byla jistá nešikovnost. Ale tím, že vlastně postavil proti sobě takzvaně ústavní péči a ředitele těchto zařízení, které mají děti v ústavní péči, a to ty ostatní, kteří bojovali proti ústavní péči, tak se vykopal úplně zbytečný, hluboký, nepřátelský příkop, který do dneska se nepodařilo zacelit. A myslím si, že se budeme muset vrátit k debatě, ano, tak, aby došlo skutečně ke konsenzu, ke shodě. Paní ředitelko, paní poslankyně tedy má obavu i pod vlivem toho norského případu, že i tady se tedy může z pěstounství stát zneužitelný biznis. Já jenom, jestli dovolíte, tak bych řekla úplně na začátku to, že mi přijde strašně smutný, že norská kauza se zneužila a je velmi, ta kauza je nešťastná, smutná, medializovaná a že se použila pro systém náhradní rodinné péče u nás. Já jsem byla na všech seminářích, na všech konferencích pro prosazení novely zákona o sociálně právní ochraně. Musím říct za nás, za profesionály v této oblasti a pochopitelně jsou to ředitelé ústavů, lékaři, sociální pracovníci, již si velmi vážím. Velmi jsme s nimi o tom diskutovali. Pochopitelně každá ta strana názor měla jiný. Máte pravdu, zbytečně je to nyní postaveno na hraně. Ale to, co je podstatné, tento zákon, na ten jsme čekali a ten jsme strašně prosazovali a byli jsme vděční, že právě vaše strana, a proto mě strašně moc překvapuje, že vy zrovna z téhle strany takhle mluvíte, paní poslankyně Langšládlová nám velmi pomáhala a vlastně zaštiťovala jednotlivé konference. Takže si myslím, že se zbytečně
jednoznačně očerňuje pan ředitel Macela, který v té době tento zákon musel tímto způsobem prosazovat, protože ta vlna odporu u ústavní péče byla obrovská. A myslím, že je to zbytečné a je to velmi smutné. Paní Štolko, ale pokud je tedy dětí málo a může se z toho stát nemůže být vlastně zneužitelný biznis, ne, z té profesionální nikdy, pěstounské nikdy se péče. Z toho to nemůže stát zneužitelný biznis. Jak si můžete být tak jisté? Znám ty lidi. V současné době je to 370 dětí, které je v přechod pěstounské péči na přechodnou dobu. 370 rodin se stará i o dvě děti, takže to bude kolem 400 dětí. Jestliže si vezmeme na druhé straně, že v kojeneckých ústavech, jsou to kojenecké ústavy patřící stále pod ministerstvo zdravotnictví, jsou přejmenovaná na dětská centra, je v současné době se dětí, tak jak může být pořád, jak může být málo dětí, které potřebují rodinnou péči. Vždyť jsme poslední zemí v Evropě a široko daleko, která vůbec nezakazuje umístění dítěte od 0 do 3 let, než kvůli od 0 do 6 let. Slovensko, které má stejnou historii náhradní rodinné péče, péče o opuštěné děti, už před 3 lety prodloužilo tento zákaz umístěvání dětí od 0 do 6 let. Já znám spoustu ředitelů těchto zařízení i kojeneckých ústavů. Sama jsem s nimi leta spolupracovala, protože my jsme vyhledávali rodinu pro zdravotně znevýhodněné děti, aby se dostali do náhradní rodinné péče, aby nemuseli žít v ústavech. A opravdu mi věřte, že všichni tito lidé dělají spoustu věcí pro to, aby ty děti tam nebyly. Paní poslankyně, proč by to měl být zneužitelný biznis? Opravdu věříte tomu, že profesionální pěstounská péče je výnosné zaměstnání, 20 tisíc hrubého, 24 hodin u malých dětí, navíc u hodně problémových dětí, třeba u dětí drogově závislých matek, věci na ně si přechodní pěstouni pořizují sami. Já bych je výnosný k tomu biznis. Hlavně chtěla říct, že pokud bych měla klidné svědomí, že nehrozí nebezpečí kvalitní péče pro ty děti, tak určitě tento problém znovu neotvírám a neupozorňuji na to. Nejedná se jenom o finanční záležitost, jedná se především o výběr těchto rodin. Zatím slyšíme, že ten výběr probíhá kvalitně, ale je to v rukou úředníků. Je to skutečně dáno zmocňovacím ustanovením a je to v rukou úředníků, jak stanoví kritéria teď, pro pověřené osoby. Ta péče ze strany těch rodin je kvalitní. Už jsou případy, které mám k dispozici, kdy rozhodují orgány sociálně právní ochrany dětí. To je další úskalí, na které musíme se podívat, na kvalitu práce těchto úředníků na orgánech sociálně právní ochrany dětí. Kam tyto děti přidělují? A už skutečně máme i soudně rozhodnuté přidělení dětí, kdy jsou děti od sebe odděleny a například z bytových důvodů jsou do pěstounských péčí na přechodnou dobu každé dítě zvlášť a tento případ už je i v České republice. A podle vás je to proto, že těch dětí je málo, tudíž se různě rozdělují, aby tedy podle mě ty rodiny, které dostávají vlastně v rámci profesionální pěstounské péče těch 20 tisíc, měly to zaměstnání? To je možné, ale zatím tato situace se teprve rozbíhá. My vlastně jsme u situace, kdy ten zákon se teprve začíná realizovat a kdy se teprve rozbíhá. Máme ještě dostatek dětí, dost dětí v těch kojeneckých ústavech nebo v dětských centrech, ale je potřeba také tam jezdit a já tam skutečně jezdím, protože jsem dětská lékařka. Dokonce s povděkem vzpomínám na složení své atestační zkoušky, kdy jsem součástí této zkoušky byla zkouška ze sociální pediatrie u vašeho otce pana profesora Dunovského, takže je to problematika, kterou se dlouhodobě také zabývám. A pokud tato zařízení navštěvuji a vidím tak kvalitní, která jsou různá, samozřejmě kvalita je různá jako u všech lidí, tak u těch zařízení, ta kvalitní, která využila právě přesně to, o čem mluví paní ředitelka, zkušenosti z minulé doby našich nejlepších psychologů, pana profesora Matějčka Langmajera a v současnosti pana profesora Jaroslava Štolba. Je důležité, jestli teď funguje jinak. Skutečně i ta profesionální pěstounská péče nekvalitní, nebo jestli tam začíná být trend, který by přinášel ten problém. Já se obávám, že ten trend může nastat. A dále, já se chci vrátit ještě k těm dětským centrum. Pokud využívají. Já se omlouvám, na toto nechala zareagovat paní ředitelku, abychom strukturovali tu diskusi. Ráda bych. Musím se zase teda vymezit, ale já si troufám říct, že
po 2 letech fungování novely zákona o sociálně právní ochraně, kdy tento institut byl zcela nový, tak já se musím zastat sociálních pracovníků a OSPODů, protože tak skvělou práci, kterou oni vykonali, kdybyste viděli, jak máme mapu profesionální pěstounské péče, budu říkat pěstounské péče na dobu přechodnou po České republice, a jak ty kolegyně, kterým přibyla neuvěřitelné množství agendy, jak spolupracují, pracují s rodinou na každém osudu a příběhu toho, kterého dítěte, pracují s biologickou rodinou, s rodinou s dítětem, kde je dítě na pěstounskou, na přechodnou dobu, s adoptivní rodinou, a dohromady vytváří příběh a vlastně další historie nebo další budoucnost toho dítěte. A já si myslím, že je teďko, není na místě vůbec kritizovat práci kohokoliv, protože i vy jste říkala, že se bojíte toho, aby ty přípravy byly kvalitní, ale na těch přípravách se v současné době podílí pro mnoho profesionálů z neziskových organizací, které jsou skutečně fundováni a mají k tomu všechny akreditace a všechno to, co k tomu mít potřebujeme, jinak sociálně právní ochranu nemůžeme dělat. Paní ředitelko, ale jde o ty děti, a pokud tady zaznělo, že už některé ty případy, že dochází k rozdělování dětí, neslyšela jsem to. Bohužel nemůžu. Je to konkrétní případ, ano, ale momentálně. Je to z oblasti České Lípy, dál nemám už svolení, protože vím přesně o těch osudech, ano. A ten chlapeček z té přechodné pěstonky už je zpátky v ústavní péči, takže je to nešťastný osud. Jde o to, jestli skutečně ta péče přechodná pěstounská, jestli nezačíná být nekvalitní, jak tady nastiňuje paní poslankyně, že ten trend tam je nastolován. Neslyšela jsem o tom, neviděla jsem tuhle kauzu, nevím. Já bych tomu, jestli mohu zareagovat, jednak organizujeme s kolegyněmi v poslanecké sněmovně práci pracovní skupiny, kde já bych chtěla, aby se skutečně u toho stolu sešli všichni i ti, co mají proti sobě některé argumenty, ať jsou to zástupci ústavní péče, ať jsou to zástupci OSPODů, těch orgánů sociálně právní ochrany dětí, zástupci pěstounské péče, a tento týden už píšeme pozvánku a pozveme všechny ke stolu, abychom si skutečně vyříkali, kde mohou být ta úskalí. Tak, ale chtěla bych pozornit na ty neziskové organizace. Aby ta debata nebyla akademická. Na to bych chtěla upozornit. Podle vás je dětem v ústavech lépe? Ne, o tom vůbec ten problém není. Ústavní péče je to nejhorší. Neřekla jste to na sociálním výboru? Ústavní výchova je pro děti lepší než, řekněme, ta přechodná pěstounská péče? To jsem nemohla být já, možná to byla kolegyně, to jsem nebyla já. Ale já určitě si myslím, že ústavní péče skutečně nese deprivaci, o to jsem pediatr, o to skutečně vím a s tím určitě souhlasím. Je to ten nejhorší možný způsob, ale nemůžeme ho nahradit něčím, co by mohlo být třeba ještě škodlivější. Ano, na to se ptám. Jestli podle vás ta přechodná pěstounská péče, kdy teda může být nejdéle rok, je vlastně pro dítě škodlivější podle vás než ta ústavní péče? Tak vůbec si nemyslím, že by mělo dojít k takovému to jako hrocení. Mm-hmm. Tam je, pokud znáte skutečně práci třeba v dětských centrech, kde přijímají děti se zdravotním ohrožením po porodu, s různými závislostmi matek a podobně, je potřeba ty děti odléčit, a potom i sami ředitelé ústavu vědí, že během několika měsíců, kdy dítě se uzdraví, tak je nejlépe, když se vrátí ke své biologické matce, což tak většinou probíhá. Je to skutečně 51%. Je to přes 50%. Se vrací a dalších 20% potom jde do té náhradky. Věřme tomu, že se to i zlepší, tady toto procento, ale sami vidí, že je dobré potom, když ty děti už jdou do rodiny, že není dobré tu ústavní péči prodlužovat nad nezbytně nutnou dobu. Můžu se zeptat, jaký je prosím podle vás rozdíl? Pro mě zásadní, ale podle vás, jaký je rozdíl, když dítě je rok v ústavu, kdy každý den pro to dítě víme, že je ohrožující pro jeho budoucí vývoj, a jaký je rozdíl, když je v přechodné pěstounské péči, kde ta milující teta ho vodí sebou právě do nemocnic, a kde to dítě nepláče, ale a kde se nestřídají sestřičky, kdy prostě to dítě má stabilní prostředí a pak krásným způsobem pozvolna přejde do péče budoucích rodičů na trvalou dobu. Opět se z toho dělá, že naše děti budou putovat s baťuškami. Ano, taky už jsem to slyšela. To jsou nesmysly. Tato přechodná pěstounská péče se jmenuje přechodná, protože je to přechodné zajištění pro to dítě. Vezměte si, kolik dětí, které prošlo dětskými domovy, kolik jich vystřídalo těch ústavů. Když dítě bylo v kojeneckém ústavu, pak šlo do dětského domova. Řekněte mi jeden jediný důvod, proč má být dítě vůbec čtvrt roku v ústavu.
stavu. Proč? Takže já jsem tady vyžádala statistiky, jak to vlastně probíhá. Ono je to opravdu individuální, proč tam ty děti vůbec zůstávají. Také musíme vzít úvahu jejich vlastní biologické rodiče. Také oni mohou s něčím souhlasit a s něčím nesouhlasit. To je další problém. Ale není zájem dítěte tomto, na prvním místě přece to je biologičtí právě, rodiče nechali to je dítě právě, v tom kojeňáku. To je právě ten terminus technicus, se kterým jsem se setkala na opravdu šokující konferenci 3. října 2014, kdy v severských zemích, kdy Severský výbor pro lidská práva už kritizuje praxi Norska, Švédska, Finska, Holandska, Velké Británie, kdy skutečně pod heslem nejlepší zájem dítěte, to přejeme všichni, ale co se tam potom skutečně děje, tak tam dochází k tomu, že skutečně úředníci určují, co je nejlepší zájem dítěte a odebírají ty děti násilím rodičům. Takže toto je tam systémová záležitost. Na toto já upozorňuji. Řekněte tedy, ale proč by dítě to se mělo, netýká ústavní péče. Proč by to dítě mělo být tedy jen čtvrt roku v ústavu a proč nemůže být u té, jak říká paní ředitelka, milující tety? Tam jde o to, že tam v zákoně je dokonce formalizováno i tak, že tam u těch přechodných pěstounů by nemělo dojít k takovému přilnutí citovému, které by. To je velmi nešťastné, pan ředitel Macela tady tímto způsobem operoval, protože to dítě pak předáváte dál a může tam také docházet samozřejmě k syndromu vyhoření těch pěstounů. Je to velmi složitá situace. A je otázkou, proč by měli vlastně ty děti potom jít například z jedné pěstounské přechodné péče, pokud se to nepodaří kvalitním správným způsobem. Takže podle vás je ale lepší ten ústav. Vy jste říkala před chvíli, že ne, že uznáváte tu deprivaci, teď říkáte, že vlastně dítě citově přilne k pěstounovi, takže je lepší je ústav. Tam jde spíš o to, že ty děti se většinou z toho ústavu už dostávají do toho trvalého řešení. Ale z té přechodné pěstounské péče taky. Teď máme už víme, kam ty děti chodí. Většina jde do osvojení, část se vrací domů, do své biologické rodiny, ale pouze malá část, protože jaké všichni víme, že nemůžeme sanovat rodinu, která o to nestojí, kde to prostě nejde. Ty situace tak, jsou. Tak prosím, jen mi řekněte, jako proč vůbec máme my v České republice mít kojenecké ústavy a dětská centra pro děti od 0 do 6 let? Já tomu nerozumím. Já neznám jeden jediný důvod. A vy jste hovořila o tom, že dítě k někomu přilne. No zaplať pánbu, když první týdny a dny svého života má vedle sebe někoho, ke komu přilne a kdo ho naučí ho mít rád a ono se naučí citovou vazbu a pak přece plynule projde do běžného prostředí. Pardon. Já bych velice ráda, kdyby taková zásadní změna, systémová změna péče o ohrožené děti prošla skutečně celonárodní shodou. A kdybychom vycházeli z těch tradic, které v středoevropském prostoru máme, kdy skutečně na jsou základě... Jsou tady tou tradicí ústavy? Přece v řadě západních zemí už jsou ústavy zrušeny. No není to pravda, jsou samozřejmě ve všech těchto zemích i tam, kde říkají, že nemají, tak je mají. Jak to a v Norsku prosím, mají péči, ústavní péči velmi nekvalitní. Do 6 let děti nebývají v ústavech a když jsou to ústavy, tak jsou to většinou, to co já jsem měla vidět možnost i v západní Evropě, jsou to většinou stacionáře, to tež bychom si přáli i zde pro děti třeba handicapované, které opravdu z mnoha důvodů být nemohou doma, tak je to odlehčující péče, respitní. Neviděla jsem nikde ústavy typu našeho, které jsou tady od roku 48, kdy byly prostě skonfiskovány majetky, zestátněny a tam šly naše děti v roce 52. Promiňte, paní poslankyně, já to ale musím říct, v roce 52 přes 5 000 dětí ze dne na den šlo z pěstounské péče, protože pěstounská péče byla komunistickým režimem zrušena. Těch 5 000 dětí šlo do ústavu. Pořád je to stejné číslo, které tady je. My těm dětem přece už dlužíme od toho roku 48, aby nežili v ústavech, které jsou mnohdy v jiných lokalitách, ve starých zámcích. Proč pořád budeme obhajovat ústavní systém? V čem jsou ústavy lepší? Pokud chcete zrušit přechodnou pěstounskou péči, v čem je ústav pro to dítě lepší? Třeba by my musíme transformovat tuto ústavní péči právě podle těch vzorů, která se podařila na základě našich odborníků realizovat například v Německu, v Rakousku a podobně. A tato dětská centra, to my už máme. My se můžeme zajet podívat například do Znojma, kde takové dětské centrum existuje, které vlastně poskytuje ambulantní. Tak a touto cestou máme jít. V pořádku, ale proč ty děti budeme dalších 5 let nechávat v ústavech? Toto je moje cesta. Za dalších
dalších 5 let. Zničíme to, co si můžeme vybudovat na základě kvalitních podkladů, na základě kvalitních odborů. Ale my máme kvalitní podklady a nehněvejte se na mě, já si taky myslím, že strašit nás jako norským systémem je úplně zbytečné, protože tady je tradice České republiky a troufám si říct, že všichni, kdo pracujeme v náhradce a je to náš obor a naše poslání, velice dobře víme, jak to bylo za první republiky. A za první republiky byly všechny formy pěstounské péče, takže pěstounská péče na přechodnou dobu není nový model a je to, vycházíme ze zákona z roku 21 a pak z roku 30, kdy pěstounská péče tady byla, měla mnoho podob, byla, a my bychom si přáli, aby tyto podoby zase znovu měla, byla to přechodná poručenecká terapeutická. A takže já bych jenom chtěla říct, že strašně důležitý je, že my všichni, kteří chceme změnu tohoto systému, který si troufám říct, že je nehorázný, protože když si vezmete, kolik ministerstev se stará o péči o ohrožené děti, nemá to jeden úřad, není jeden zákon, který by všechno měl pod sebou. Nechť se prosím poslanci starají o to, aby se tohle zařídilo. Nechť apelují na soudy, aby soudní řízení byla rychlejší. Ale prosím, tyhle věci, jako si myslím, že trošku nechte na odborníci. Norsko, vás nechám zareagovat, jen skutečně bych to chtěla pochopit. V čem bude lepší ta ústavní péče, byť jen na 4 roky? Ústavní péče není lepší. Pokud zrušíte přechodnou pěstounskou péči, tak ty děti budou spíš ústavní. Ale v tom ten problém není. Já tady vidím ještě jeden základní problém, jak jste říkala, nesmíme strašit Norskem. Norské fondy k nám proudí. Paní poslankyně, já vás nepustím k Norsku, dokud mi neodpovíte na to, lepší, třeba na toho 4 roku, pokud zrušíte přechodnou pěstounskou péči. V tom vůbec není ten problém. Problém je v tom, že sem proudí norské fondy se svými projekty, například projekt Pride. A já musím s politováním říci, že pan profesor Šturma, což je vlastně následovník pana profesora Matějčka, jeho spolupracovník z centra Paprsek, je velmi nešťastný, když zájemci o pěstounskou péči třeba na přechodnou dobu nemohou být školeni u něho a u našich kvalitních českých odborníků. Čem bude lepší ústavní péče? To už je otázka, kterou jsem vám skutečně položila mnohokrát a už vás nechám zvyklouznout. V čem bude ústavní péče lepší, pokud zrušíte tedy tu přechodnou, tak by jen na 4 roku to dítě bude muset být v ústavu, pokud nebude ta přechodná péče. V čem to bude lepší? Je potřeba se do těch ústavů jet podívat a vidět, co tam je za děti. Většina z nich v těch kvalitních ústavech už jsou tam přijaty společně s maminkami, oni nejsou bez rodičů. Takže to je velká v kvalitních, a já chci, aby tato zařízení šly touto cestou a my se potom. V čem to bude lepší teď, než půjdou ty ústavy tou lepší cestou? My jdeme naprosto bezhlavě do systému, kdy nemáme dlouhodobou koncepční práci, která by měla být kvalitnější a vlastně příznivější a profesionálnější transformace těchto zařízení. My potom vlastně můžeme pracovat mnohem profesionálněji, než takhle bezhlavě sem zavlez něco, co se osvědčilo a nakonec neosvědčilo v těch severských zemích. Promiňte. Ale já bych chtěla na ten projekt Pride bych velice ráda upozornila, protože je to projekt, který rozsazuje Ministerstvo práce a sociálních věcí a nutí všechny zájemce o pěstounskou péči a i prostřednictvím těch takzvaných v uvozovkách neziskových organizací, aby využívali školení těchto projektů Pride. Pro příprav je velké spektrum. Jejich velké spektrum a je velice zajímavé se podívat. Jednak, že se nevyužívají zkušenosti našich odborníků, kteří jsou renomovaní. To mi vadí za prvé. A za druhé, tyto neziskové organizace mají v sobě zaměstnané nebo ve svých správních a statutárních orgánech například úředníky Ministerstva práce a sociálních věcí. Jak je možné, že úřednice, která je ředitelkou odboru rodinné politiky na Ministerstvu práce, paní Miklušáková, je zároveň členkou správní rady organizace Open Society. Já to považuji za střety zájmů. A podívat se, já to považuji za střet zájmu práce úředníka a podívat se na činnost těchto takzvaných neziskových organizací. To považuji za velký problém. To je problém těch lidí, a nechci to ti lidé vyřešit. A zaznělo tady, že přechodné pěstouny nepotřebujeme. Já tvrdím, že samozřejmě potřebujeme, protože bych chtěla říct, že by mě moc zajímalo, co by bylo za ty 2 roky s těma, jak jsem už říkala, asi 400 dětmi, které teďko našly rodinu a postupně plynule přecházejí do osvojení. Já ty děti znám jejich příběhy, znám ty rodiny a já před nimi hluboce smekám. A jestliže budete chtít rušit to, co konečně se tady vybudovalo před 2 lety, místo toho, aniž bychom to zaváděli do systému, jak jsem už říkala, sociální
pracovnice, všichni kolem se snaží ten osud dětí řešit. Proč to chcete zrušit? Naopak, tím by přece ubylo dětí v těch kojeneckých ústavech a v ústavních zařízeních. To my chceme, velmi stručně, aby ubylo děti v ústavech, to je jednoznačně, ale ne tím, že je budeme postupně předávat profesionální pěstům, až nám dojdou děti z těch ústavů, tak je budeme hledat jinde. Já bych si přála, ale aby každé miminko, aby vyrůstali doma, šlo, když nemůže vyrůstat doma, tak nechce dělají programy sanace, prevence rodiny primární. Ano, taky a to jste, se nedělá. Taky jste bohužel v poslanecké sněmovně, tak tomu pomožte. My všichni víme, že prevence je alfa omega veškeré sociální práce. Ale pakliže to dítě už je opuštěno v porodnici, biologická rodina není, tak já přece to dítě nebudu dávat do ústavu, já ho přece dám do náruče milující mámy. Já jsem pediatr, který pracoval i na novorozeneckém oddělení, takže já docela přesně vím, i na obvodech desítky let, takže já přesně vím, jakým způsobem jsme pracovali s rodinami a my jsme skoro všechny naučili se o ty děti starat. Dámy, já vám děkuji za účast této diskuse. Na shledanou.